Zdravím všechny, mé jméno je Hendis, já vás vítám u dalšího videa. Dneska si zahrajeme hru World of Tanks a jo, tohle video je placený, ale to nijak neubírá na kvalitě videa, bacha na to, bacha na baka. Bacha na baka. Mám zbáka z rudly. To pochopí jenom lidi, co sledují moje Twitch streamy, by the way. V popisku máte odkaz, doražte, skoro denně streamu, takže dej tam follow. Takže zahrajeme si hru World of Tanks, tahle hra mě není žádným způsobem cizí, popravdě třeba před... Tyva, to už bude mrtě let. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest... Před 7 lety jsem ji hrál poprvý. To jsem byl ještě na základce třeba ve 2., 3. třídě. Jsem se poprvý dostal do styku s touhle hrou. Mrtě jsem to tryhardil, mrtě jsem to pařil. Co se děje? Co je? Vítězství! Dobrý no, jsem si zkoušel dát hru před videem a... Rozsekali mě nahned. By the way, hrál jsem to na streamu na Twitchi, takže ten follow se tam vyplatí. Každopádně teda ta hra mě není vůbec cizí, vím o co tam jde, jak se to hraje, ale za 7 let si myslím, že jsem ten skill asi ztratil, jakože úplně. Taky jste si mohli všimnout, že mám trošku hodně speciální účet. Mám účet se všema tankama, takže si vyzkoušíme v tomhle videjku různý týry, různý klasy si vyzkoušíme, jo. Každopádně pokud jste s touhletou hrou do kontaktu ještě nepřišli a chtěli byste si ji zahrát a mít takový menší výhody, tak určitě klikněte na tenhle ten odkaz, máte ho v popisku videjka. Když se registrujete přes tenhle ten odkaz, tak budete mít na 7 dní premium, dostanete 500 goldíků a k tomu prémiový tank T-127, což je Tier 3 sovětská, takže myslím si, že nějaký ty výhody tam budete mít, tudíž určitě se registrujte přes ten můj odkaz, díky moc. Jo a kdyby to někomu náhodou nedošlo, tak ta hra je free to play, takže nemusíte utratit ani korunku a můžete si hrát do aleluja. Což přesně udělám já, vyberu si tady nějaký tank, takže vezmeme si třeba, dáme si něco mezi dělostřelcem a lehkýma tankama. Týr štýru dáme, čapneme si nějaký sovětský, třeba Valentine. Ty vole, je únor, byl Valentín, tak si mrskneme Valentine 2. Takový menší disclaimer pro lidi, co normálně hrajou tanky, co žijou tankama. Tu hru neumím. Jo, říkám to už sice po několikátý, ale tu hru neumím. Vím, pamatuju si tak jako základy a... Prosím, neukamenujte mě v komentářích za ten můj neskill. Tak co, pardálové, jste připravený na souboj? O což je, umřu během prvních 5 minut. Hej, co do mě narážíš, kamaráde? Když jsme kamarádi, můžu zatroubit nějak, já chci troubit. Zkusím ho trefit, kdybych uměl mířit a neměl tak debilní senzitivitu. Mrzk ho! Vůbec! Mrzk ho! Máme je! Mrzk ho! No, pojď! Pojď sem! To si píže, to bolelo! Pomoc! Chcípni! Tak jsem mrtvej, že jo, protože... Tohle nepřežiju, i kdybych chtěl. To si děláš prdel! Jak mě obkličujou, šmejdi! Jak mě obkličujou! Kryplos! Nech mě, prosím! Prosím, nech mě! Chcípneš! A co ty? Co ty tady? Uličníku! Aspoň jeden kill mám. Pojďme zkusit Brita. Britík, jdeme do hry. By the way, pokud byste chtěli, abych častěji stočil tanky, tak dejte mi to najevo lajkama. Pokud na tomhle videu bude 3333 stříbrných lajků, tak budu častěji, nebo budu ještě někdy vůbec natáčet tanky, jo. Teďka to točím za prvý, protože že jo, je to obsahuje placenou propagaci. A za druhý, protože si chci docela i zavzpomínat na tu hru. Zatím mě to baví, ačkoliv jsme si dali jenom jeden kill a
Pěkně uboze jsme umřeli. Co jsme umřeli? Já jsem umřel. Proč to svádím na vás? Každopádně, jak říkám, teda budu moc rád, když mi dáte najevo lajkem, jestli chcete víc videí tady z tanku. No každopádně my jedem. Čudí se nám tady z tanku a jedeme na štreku. Bacha. Bude to dlouhá štreka. Fuh, co jsem si to sakra vybral za tank? S tím nedám ani jeden kill a chcípnu úplně nahned. Každopádně nevadí. Už víme, že dělostřelstvo není pravděpodobně můj šálek raní kávy. Oj, enemák na scéně, bratře, jedu si pro tebe. Zkusíme desítkovej tank českej. Jestli rozsekáme aspoň dva lidi, budu vlastenec geniální. Dubový lesík nás čeká, dubový lesík. Třeba nám tam na nás z nějakého křůvka vyskočí dubínek, jakože hej, čau, já jsem dubínek. Jdeme rozsekat, bitva začíná. Jdeme na ně, tak jo. Pojďte čeští bratři, jdeme rozsekat. By the way, napadlo mě, když už byste tady náhodou dali těch 3333 lajků, měl bych to dál hrát sám? Nebo bych si měl do videa třeba pozvat nějaký hosty? Zkusit to prostě s někým, kdo to hraje, kdo to umí, kdo ví, o co v téhle hře jde. A já se jedu podívat za dubí. Ty vole! Kam zmizeli? Nech mě prosím! Tohle jsem zvora. Tohle jste neviděli? Nic jste neviděli. Žavím se na fight, kamaráde. Tu tě rozsekat. Bez tak se umřu a nedám si ani jeden kill. Jede, tank. Boom. Vole, o cože tady nějaký boj už bude číhat. Ty vole, ne, to je moc nekřesťanský tohle. Dobrý, žádnýho boje. Ty vole. Nech mě, prosím. Jdu tam na ně vyuknout, hele, koukej, čekuj. Uni. Mrzgo. Chcípne. Mrzk ho! Počkáme, až se... Ne? Ani to neskoušej! Mrzk ho! Já vím, že hraju docela srabácky, že se tady ukrývám za nějakou poštovní budku, ale čekuj. Bum, mrtvolko! Nekouká na mě, že ne? Čumí na mě! No ukrytu, šup! Já se v obědu, obklíčím je z druhé strany. Čekuj, koukej na mě. Tak, tady vyjedu ven, mrknu kdo kde je, tamhle je někdo, že jo? No nazdar, kamaráde, ty jsi mě rozdrtil pásek. Já bych nejradši přebyl, ale nestíhám. Mě ho vyžere týpek. Ale tam ten borec mě viděl. Mrzk! No, dobrý, mrtvej. Já bych zabil nejradši tohodle, ale já si myslím, že on, jo, dobrý, umřel. Dobrý, sirénky nám tady, sirénej. Tady nalevo vidím dva pardály. Tak je trošku obklíčíme. Počkej, čekuj. Borec! Já jsem mrtvý chlapec. Já chci nabít. A geniálně ho sejmout. Nech mě. Naskoupi. Ale zatím nejlepší hra. Mám dva killy. Si zahrajeme za ten tank, který budete mít z toho, když se registrujete přeze mě. Tohle je on. To je 127. Jdeme na něj. Ale musíte uznat, že teďka, co jsem dal, tak na to, že tu hru hraju poprvé za 7 let, tak... Dva killy, docela i dlouho jsem vydržel, hele, a dám si dobrou vodu jahodu, čau. Hej, uklidni se, brácho. Hej, dobrý, máme jenom 240 hápek, cože? Počkej, a jo, mně až teď došlo, že hrajeme za trojkovej tier, takže... Aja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 j
Čum, jak ho šmiknu tady. Vůbec nebude vědět, borec. Snažíš se, ale marně. A já jenom. Hej, já ti jedu naproti. On mě viděl, borec! Tak tohle je ale nejdebilnější věc, co můžu udělat. Vjet přímo do spáru týhle bestie. Nechně. No, kecáš. No, ještě jeden, ty jsi mi lhal. Nech mě. On jede o jeden, vede o jeden zásah. Potřebuji, aby on jel sem, aby ho já mohl... Tak jsme si to vyzkoušeli za ten tank. Do příště se to naučím víc. Každopádně tady teda tohle videjko utneme, já doufám, že se vám líbilo, pokud jo, mrskněte tady ten like, ať vím, jestli chcete další videa z téhle hry. Jak jsem říkal, tak tahle hra, World of Tanks, je free to play. Můžete se registrovat přes můj odkaz, který máte v popise videa, hnedka jako první link. Dostanete výhody, jak jsem říkal, 7 dní premium, 500 goldíků a do toho ještě tenhle ten prémiovej tank. Sovětská Tier 3 T-127, za který jsme si teďka zahráli a chcípnul jsem. No každopádně vy se mějte krásně, uvidíme se zítra a pak klasicky v pondělí v 15:30. Nebo můžete jít ještě na můj druhý kanál Handysovo Extra, kam vydávám hodně často. No nic, mějte se krásně, uvidíme se třeba ještě večer na Twitchi, kdo ví. Zatím, čahoj.